Slide, jo. Kdo to byl loni? No já asi. Tak víte, o co jde? Pro ty, co neví, tak vlastně máte 3 minuty obhájit tvrzení, které si vylosujete. Losování bude probíhat tak, že si stoupnete zády, jako stojím já. Budeme jezdit po našich tématech a když řeknete stop, tak máte vylosované téma, poté se vám pustí slidy. První slide, přitom ještě neběží čas, takže si můžete rozmyslet, jak chcete to tvrzení obhájit. Je to takový tip, opravdu je to dobrý si to rozmyslet, protože tím můžete stáhnout na další obrázky obhajobu toho tvrzení. Na tu obhajobu, jak jsem říkala, tak bude to i 180 vteřin. Je to docela dobrý. Zkouška na výšce. Tak nějak, zkouška na výšce, ano. A ještě jsem chtěla říct, že ten obrázek, co tam bude, tak musíte říct to, co na něm je. Takže když tam bude slon, tak musíte v té obhajobě použít slovo slon. A Landy vám tady přepne na další slide. Já ještě možná jenom doplním. Co se týče toho tvrzení, tak vy ho musíte obhájit. Ať už to téma znáte nebo neznáte, a ať už s tím tématem nebo s tím tvrzením souhlasíte nebo nesouhlasíte. Prostě je na vás, abyste ho v tu chvíli, kdy tady stojíte, obhájili. Tak to pojďme zkusit. No a teď vám ještě pustíme inspiraci z loňského roku. Nepustíme. Tak si můžeme zatancovat Macarenu, ne? Můžete vidět Koldu, jak přednášel loni na téma Valentín je nejlepší svátek. Po vyhoření zásuvky v prvním patře nám nefunguje ani tohle, takže já bych pozvala Janínu, aby nám to ukázala naživo, protože já jí fakt věřím a bude to určitě super. Takže Jani, stupni si zády a až řekneš stop, jeď, jsou ti jasné podmínky. Jo, pojď se. Nebo volej. Tak stop. Košile je lepší než tričko. Jani, podívej se na svůj první slide. Až začneš mluvit, tak ti začne běžet čas. A
Dobře, přátelé, děkuji vám za projevenou důvěru, obzvláště Denise. Košile je určitě lepší než tričko, proč já si to myslím, já strašně závidím. Já jsem nikdy nemohla nosit košile, protože nevypadám jako ta slečna a nikdy jsem se to nevěděla. Nicméně, košile je účelová věc, pak když se ráno zbudíte, vypadáte takhle, vezmete si košile, určitě vypadáte mnohem důvěryhodněji. Nemáte košily, neoblečete košily, nevěžte hlavu, určitě se najde někdo, kdo vám poradí. Košile je více účelová, máme s dlouhým rukávem, krátkým rukávem, či čtvrtečním rukávem a pro handicapované i bez rukávu. Košile má mnohá použití, obzvláště v networkingu, což je můj biznis. Košile a networking je jednoznačné spojení. Barvy. Barvy jsou důležité. Já mám na pondělí žlutou, na úterý růžovou, na středu bílou, na čtvrtek zelenou, na pátek červenou, v sobotu nosím fialovou a v neděli je modrá. Tady vidíte takový malý diagram, který právě zobrazuje ty mé dny určité a tak, jak tam zdůrazňuje. Kolik kontaktů jsem v dané košili právě získala a jak se mi ty kontakty dařilo propojovat. Samozřejmě, že košile nosí i letušky v letadlech. No a kolikrát, jako víte co, na té košili je taky dobrý to, že si ji prostě můžete sundat a jen tak se válet v posteli. No a košile, když už máte pěknou košili, je důležitý se určitě vyfotit a sdívat to dál, hrát si s tím. Můžete fotit na telefonech, tabletech, počítačích, jak vy chcete. Samozřejmě, že košile je dobrá, někteří to prostě nechtějí slyšet, sice košile nosejí, ale stejně se zacpávají uši. Vy nemáte ještě košily? No to jsme vyděšený. Vítejte v budoucnosti. Potřebujete košily. Nápady. Nápady se na vás kolikrát hrnou a na té košili je důležitý, že ty nápady nemusíte mít všechny v hlavě a že si je můžete dávat do kapsičky. Steve Jobs sice nenosil košile, ale pokud nejste Steve Jobs, tak košile je nutnost. A pokud pracujete v IKEA, tak je nutný mít žluto-modrou košili. Samozřejmě na konferencích se bez košile neobejdete, pokud nemáte košili, jste povozovaný za lůzera a nebo nějakého trhlého ajťáka. Konec konců, proč by i ajťák nemohl nosit košili, když i stěhováci můžou nosit košili? A pokud se rádi někde vystavujete, fotíte, ukazujete před lidma, tak se na to slušně oblečte a vemte si košili. Děkuji za pozornost. Pojďte to zkusit, nebojte se, je to sranda. Super! Výborně! Tak můžem. Defekace je lepší než orgasmus. Jdi do toho! Jak vidíte na obrázku, slečna právě asi měla orgasmus, ale stejně jako pro mnoho žen i mužů, který se třeba hromadně vzdělávají a chtějí vědět o tom, jako co vlastně je ten orgasmus, tak potom zjistí, že je něco víc než orgasmus. Nejenom orgasmus je něco, o čem se dá přednášet na konferencích a co spousta lidí třeba nepoznala, ale nefunguje nám technika.
Ale stejně tak si o defekaci můžete přečíst i na internetu, kde pro vás to bude stále trošičku malá neznámá. Bude to pořád to, co je zatím. Bude se vám o tom dokonce i zdát, když budete ležet s partnerem v posteli. A občas i to, když budete mít pocit, že prostě potřebujete vypnout, že vaše city jsou úplně u ledu, tak pořád si budete říkat, jo, jednou přijde defekace. Jo, a když to přijde, to je jak kdybyste dostali do... No, ale je těžký se v tom orientovat. Není to tak prostě, že si nakreslíte graf a přesně podle toho to půjde. Tak to prostě není. Jednou se prostě podíváte sami sobě do očí, sami na to, jaký obrázek vytváříte o sobě a říkáte si, potřebuji já ty defekaci? Jo, pak je zase ten moment, kdy to přijde. Může to být dortík? Může to být. Ano, defekace není o tom. Defekace není bullshit. A už... Pojď. Ano, i takhle to může dopadnout. Ale ta paní sice vypadá, jak vypadá, ale měla to. To je důležité. A s defekací je to tak trošku jako se Schrödingerovou kočkou. Prostě je tam? Není to? Bude? Nebude? No, je to trošku jako hledání jednorožce, takže... Kdo věříte na jednorožce? A co defekace? No, ty ostatní, co nevěří, ty si můžou jít klouzat. Tak jo, co vy na to říkáte? Byli jsme blízko, dozvěděli jste se to, co jste potřebovali? Super, super, díky. Tak kdo další? Máme tady ještě spoustu dalších témat. Pojďte, nebojte se, je to sranda. Tak možná přejdeme k trošičku jinému řešení. Tak co bychom někoho vybrali? Můžu vybrat. Jani už měla, tak Jani může vybrat. To je fantastický. Já jsem tady dneska potkala kluka, který se bojí mluvit na veřejnosti. Ale on už mezi tím vyhlo trošku vína, tak já si myslím, že to dá. Tak já to nebudíš sociální sebevraždě do konára. Stop! Tak máš? No. No, tak definitivně. Dámy a pánové, rád bych vám sdělil jednu zásadní věc. Projektáci jsou úplně k ničemu, stejně jako HR, účetní oddělení, právní oddělení a všechny další oddělení. My kreativní oddělení, že se to nenávidíme. Protože tyhle lidi se nestarají o to, aby naše produktivita vzrůstala. Oni se starají jenom o to, jak nám tu práci znepříjemnit. Jsou to samý formuláře, kontroly, revize. Tady, když se podíváte, tohle je nová verze účetního lomeno právníkem. Oni to teď chtějí nahradit takovým automatizovaným systémem, který vlastně to bude to papírování a to znepříjemňování té práce, což je vlastně účel tohohle povolání dělat. A tady vidíme šťastná firma bez projektového řízení. Je to prostě pán k tomu managementu tak nějak patří. Já si myslím, že nějaký takovýto plánování, cíle, kdo o to stojí, přátelé. Žijeme v 21. století, ono se to prostě musí udělat samo. Tady klasický pohled, chcete mít takhle pěknou accountku nebo sekretářku, tak nemějte projektový řízení, jinak se s tímhle takhle
počát mužský slovo srát, ale tak budíš. Znova další příklad velmi, velmi šťastné firmy. A proč? Řekněme si to teď společně. Protože nemají projektové řízení. Krása. I malé dítě ví, že jakýkoliv projekták, který začne cokoliv plánovat, cokoliv chtít po těch lidech, dostane tuhle odpověď. Neverbální. Ano, říká se, že každá let musí mít svého kapitána, ale víte co, máte kapitána, tak co to způsobuje? Vždycky to způsobuje spouru. Kdyby člověk neměl kapitána, žádná spoura není. Nedostane ten hnusný, jedovatý kousanec od svých zaměstnanců. Já věřím, že se brzo dostaneme do doby, a už jsme velmi blízko, kdy takovýhle lidi, který nám chtějí říkat, kam máme jít a jak máme riskovat život pro ten projekt, prostě půjdou pryč. A přijdou takovýhle lidi, se kterýma to prostě půjde. Nemusíme být smutný. Já věřím, že spousta projektových manažerů teď dostalo určitou depresi. Najdou se pro vás místa. Na Vrátnici. V Šatlavě. A nebo samozřejmě na call centru. Tam můžete říct cokoliv. Dírek je taky fajn, tak se projekty řízení úplně nepatří, ale je to součástí nějakého velkého vesmíru, kde jsme všichni šťastní, spokojení a vidím to v jasných barvách. Já se dívám do budoucnosti. Já myslím, že to společně to dokážeme a nebude to muset jít silou, ale když to bude potřeba jít silou, tak to silou půjde. A my vezmeme hole do ruky, sekery, a ty projektový manažery prostě vypráskáme z těch kterého. K tomu bych vybral asi. Nebo Ondro, pojď. Jsi se tak hezky podíval, jako žádná holka, ne? Téma, já bych se vrátil k tomu předchozímu slajdu, jako globální oteplování, že jo, Teo ledovce, kde Teo víc prostě v srpnu, takže jako únor je jasně lepší a jako Steve Jobs prostě má rolák, takže taky má radši prostě problém počasí. A když se třeba podíváte jako na statistiky rozvodovosti a rozporu vztahu, tak prostě v létě, jako kdy... Já třeba v srpnu jsem úplně v háji a skoro bych z toho chcípnul. To nevím, co je tohle to, ale tak jako mohlo by se to brát jakože... Jasně, kiwi prostě. Jestli se vám zdá, že jako zima a málo vitamínů a tak, tak kiwi prostě je dobrý. To se dováží mimochodem z jižní polokoule, takže se převeze v zimě, jo? Takže kdo má rád kiwi, taky ne. No, jako jsou ještě lidi, kteří o tom pochybujou. Třeba tady, ale my osvícení už jako víme, že prostě v kabrioletu nejlíp
pořádným chladivým počasí. No, tady taky jako další, který to nepochopil, ale to prostě přijde. No, co říct na tohle? Prostě, jako v létě, v srpnu, že jo, byste si prostě nezahrál žádnou počítačovou hru, protože byl vždycky přišel nějaký kreten v plavkách, který by vás tahal ven, takže... No, jasně. Typický obrázek prostě někoho, kdo už to jako ví, ale bojí se to přiznat, protože mainstream je takový, že prostě ještě pořád to jako většina nepochopila. No, jasně. Kdyby se nám třeba jako podařilo dostat se do nějakých jiných světů jednou, já doufám, že to přijde, tak bychom si měli vybrat třeba ty planety, které jsou jako dál v té sluneční soustavě. Protože tam je jako trvalé zima, takže tam je jako ten únor pořád. A jako tady paní taky prostě v létě by se fakt necítila dobře s touhle postavou. V zimě perfektní. Každý to ví, každý už to slyšel. Prostě typická scenérie norová. Takže děkuji za pozornost. Který rád trhá dokumenty. No a když kocovinu nemáte, tak se tváříte takhle, takže vlastně to není úplně OK. Rostoucí trend práce s kocovinou, můžete vidět? Mluví asi tak samo za sebe, dobře. Slečna si ten pocit ještě nikdy nezažila, že s kocovinou se pracuje lépe. Tento tým pravidelně navštěvuje semináře, kde se učí pracovat pod vlivem. Marketingový ředitel to ještě nezažil. Když jste těhotný, tak to úplně moc nejde, takže v tom období se to moc nedoporučuje. Toto je graf vývoje, který sestavila Univerzita v Berkeley. Já vám asi úplně nebudu vykládat, o čem to je, protože to by bylo na dlouho a já už mám jen 53 vteřin. Pokud to chcete vyhledat v Google, tak vám asi nic nevyhodí, takže to úplně není OK. Landy, co to je za slidy? To vůbec není sprdele tohle.
kocovinu. Do zoo s kocovinou taky nechoďte, protože tohle nebude koala, ale panda. Děkuju, zebra, ano. Do tohohle se taky radši nepouštějte. Takhle vypadáte úspěšně, jo, když jako opravdu jste rádi. Co má s tímto se pořád za vůbec? Skoči vůbec se pracovala, pane, vůbec se stavu. Děkuji. Já jsem si vybrala z vašich řad ještě jednoho dobrovolníka. On je strašně nechce, já se na něj hrozně těším. Tak pojď, Míšu. Jinak tohle je asi největší a respektive nejvyšší chlap, který ho znám, tak se na ně bude hezky koukat. Za první říkte dobrý večer, já jsem Michal, jsem taky alkoholik. Tak, dnešním tématem je, co pak to bylo, sex je lepší za peníze, že? Je vědecky dokázáno, když přitom někomu platíte, tak si to lépe užijete. Pro někoho to je velká věda, ale dá se říct, že zase tak jako velká věda to nebude, že jo? Když ten člověk za to zaplatí nějaký ty peníze, tak potom přece jenom chce za to něco získat. Takže pak se více soustředí na to, jako cenu, kterou zaplatil. Nesmí ta cena být hrozně vysoká zase, že? Že byste za to zaplatili moc, tak potom je to jako rána doslova rukavicí do obličeje. To bylo až hodně velká cena, tak byste potom poté rádi do obliče a také mohli plivat zuby někde. Když za to na druhou stranu nezaplatíte, tak z toho můžete mít takový hodně divný pocit, jako ten kolega tady, který se snaží tam dohnout asi něco kvíli. Tohle úplně nesouvisí s tou cenou, ale statistiky ukazují, že to je nahoru dolů, že ano. Ale zkušenosti lidí říkají, že pokud za to opravdu zaplatíte, pokud za to zaplatíte nějakou vlastní cenu, tak si potom můžete užít takovouhle krásnou volnost, jako když letí pták. Opravdu je to úplně jiný zážitek, než když jako někde se s partnerem nebo partnerkou sedíte doma k tomu aktu, že jo. Je to trošku něco jiného, než když dobrá, se sejdete někde na travnaté louce. Vidíte? Tady kolega Jarmil už kalkuluje, kolik to bude stát. A když za to zaplatíte někomu špatnému, tak se to také může stát, že se ocitnete v novinách. Tohle nevím přesně, co je. Napovíte mi někdo, co to může znázorňovat? Právě? Tak to bude určitě mapa toho, kde najít ten správný bod. Tak. Proč je lepší sex za peníze? No určitě, že jo? Když máte dostatek financí, tak nejen, že za ten vlastní akci platíte, ale určitě si můžete dovolit i různé podpůrné prostředky. A pak je určitě jasný, že to může být mnohem lepší i pro ty lidi, pro který to lepší bez těch podpůrných prostředků není, že ano? No hlavně, když za to platíte, tak jako nemusíte se bát o nějaký city, že jo, je to prostě, je to jako masáž. Tady to vás to nezajímá. Děkuji za pozornost. Tak Míši, děkujeme. Já myslím, že se ti to povedlo. Já jsem tady slyšela, že by někdo si to chtěl vyzkoušet, vlastně zopakovat.
pojďme. Semináři na téma klient má vždycky pravdu. Klientů je několik druhů. Někteří by rádi, abyste létali svým polem působnosti, protože jsou tady lidé z různých oborů. A někteří by rádi nějakou divočinu. Vy nesmíte být jedovatí ani na jeden typ klientů. Opravdu je to velmi nebezpečné, protože z jedovatostí skoro nikam nedojdete. Lepší je být kamarádský, a to ať se týká tématu některé z minulých přednášek, anebo z nějakého jiného oboru. Podle toho, jakou službu nabízíte, tak samozřejmě orální služby jsou vždy vyhledávané, ale když si klient prostě řekne, že to nemá rád, a že by chtěl něco jiného, třeba s nějakými pomůckami, tak mu samozřejmě musíte vyhovět. Protože klient, jak známe, má vždycky pravdu. Ano, a ať už klientovi vyhovíte v jakémkoliv poli a s jakoukoliv zakázkou, tak takhle vypadá spokojený klient. Opravdu spokojený klient, kdy vy jste byli během toho výkonu pilní jako včelička a prováděli jste všechno, co po vás chtěl. Včetně neobvyklých úkolů, které vám během vaší zakázky zadával, nebo jak se to vyvíjelo. Samozřejmě někdy to může být frustrující uspokojit takového klienta. Zvláště ten typ klientů, které chtějí létat. Tady statistika spokojenosti klientů vzhledem k naší náladě, vzhledem k náladě toho jakoby vykonávajícího. Tak fialová linka jasně ukazuje, že pokud jste jedovatí, je ta spokojenost vždy nižší. Naopak zelená a ta tyrkysová linka vždy, jak si ta jiskra, kterou do té práce dáte, tak vždy vás posune k větší spokojenosti klienta. Ano, já strašně ráda používám takové řečení, kdy spokojený klient vidíme všude duhu, poníky, jednorožce a podobně. Prostě je to všechno skvělé. Klient si řekne, jupí, všechno je skvělé. A i když se vám něco třeba nepovedlo a on to třeba nezjistil, tak je spokojený. A to je to důležité, co jsem vám chtěla říct. Děkuji. Děkujeme moc. Tak co, dáme ještě jedny? Budete chtít? Jo. Jo. A máme nějakého dobrovolníka? Najde se někdo? Tady někdo utíká? To úplně jako nebude, ale to bude super i tak, že se jako nemáš připravit. Pojďte to zkusit, pojď bez výběru. Vy jste to ještě neopravili. Tak to dáme se souhlasem návštěvníků. Jste pro? Že to je Změnili, že v Plzeň je nejlepší město. Ne.
prachy se jako většinou, to asi všichni víme. Prachy vládnou světu a kdo má peníze, ten si může dovolit cokoliv, o peníze dělají peníze. Takže kdo má peníze, má víc peněz. Když máte peníze, musíte řešit nějaký plánování a nějaké věci. To, na to se najmou ty lidi a lidi to udělají pro vás. Takže takovýhle, co vás nezajímají, vy se zatím můžete sedět někde na jachtě. Kdo má peníze, tak se může podívat i do vesmíru. Ale takovýhle obraz to může vidět na vlastní oči, ale musí je vidět jen pouze z fotek. Nakupovat obaty se můžeme dovolit, když máme peníze, jako i luxusnější značky, než je Baťa. Takovou stíhačku vlastní každý bohatý člověk doma v garáži. Některý jich mají víc, protože mají ty peníze a můžou si to dovolit. Pikachu byla bohatá postava. Měl velmi mnoho zážitků. Sice měl peníze, ale byl bohatý na zážitky. A taky viděl spousta příšer, který i dokonce zvládnuli porazit. Lidi, co dělají SEO, tak jsou bohatý. Takhle vypadaly začátky každého bohatého člověka. Každý musel vždycky jít z nuly nahoru a hold. Někdy se vám něco nepovede. Když nemáte peníze, tak je to průser, ale když máte peníze, tak to nevadí a zkusíte to jinak. Můžete si koupit kolekce baránů a nechat se vyrobit takovouhle reklamu, kdy se vám líbí a doma se to dát na zeď. Když máte peníze, tak si můžete takových dní na Halloween udělat kolik chcete. A můžete mít třeba postovaný barák s dým, což chudý člověk nikdy mít nebude. Nemusíte chodit do fitka, protože si koupíte super drahý přístroje, který vám vyrýsou svaly i bez fitka. A takovýhle účes není zadarmo. Jsem už udělali pouze modelky. Nestane se vám, že byste usnuli u laptopu. Ale proč? Ježiš. Takovýhle myšlenky se hodí lidma, kteří nemají peníze. Teď co mají peníze, tak jenom přemýšlí nad tím, komu to zadají, aby se jim hodili tyhle myšlenky za ně. A můžete místo práce jít na dovolenou a užívat si třeba na single tracku na kolech. A můžete mít speciální vlastnosti. Schopnosti. Tak, máte chuť dát si poslední? Nebo už to necháme být? Co? Ještě chcete jednou? Tak, abych ten výběr trošku urychlila, tak si chci zeptat, uděláme takový něco. Tak pojď, super, dobrovolníky ideální. Raz, dva, čtyři. Ještě dokážete, pojďme. Máme tu takové kontroverzní téma, týkající se pracovní doby. Je vidět, že tato paní pracovala velmi přes čas. Vlastně už pracuje přes čas asi 20 let. Už měla být ráno v důchodu. Nicméně, když pracujete hodně přes čas, pracujete hodně jako ta paní, tak jste pak lvi ve svém oboru, jste ty králové zvířat, králové mezi agenturami. No, a když nepracujete, skončíte jako mrtvá přikrytá prostěradlem. Tohle si myslí lidi o agenturách, že takhle to vypadá
po pracovní době. Nicméně opravdu v agenturách se po pracovní době pracuje. A pracuje se, dokud se vám neklíží víčka, a když se vám zavírají oči, tak se stále pracuje a rukama se oči jako drží, aby se to mohli pracovat. V zimě, v létě je to jedno, jde se pořád přes čas. No, není čas na divadlo, není čas na filmy, pořád se pracuje přes čas. Je to vlastně úplně jednoduchý. Nebe a duhu, to pak je to, že neudíte. Ano, zde vidíme důmyslový graf, který ukazuje přesčasy v agenturách oproti běžným firmám. A v Google, tam se přesčas nedělá, to není agentura. A pokud se přesčas náhodou nepracuje, tak máme školení o přesčasech a o tom, jak pracovat přesčasy. Jsou teda pouze ve standardní pracovní době. Stejně tak hry, ty se taky hrajou pouze ve standardní pracovní době, ale pracuje se přes časy. Takhle vypadáte, když nastoupíte do agentury. Schválně. A pak by se zdálo, že to se vám půjde z kopce. A opak je pravdu. Jde to s váma do kopce. Nevidíte, neslyšíte, prostě jenom pracujete. Zde je, víte opět, že postupujete po těch schůdcích té agentuře, a čím jste výš té hierarchie agentury, tak tím víc pracujete přes čas. To už teda nevím. To už, když pracujete až moc přes čas, což teda končí většinou smrtí, tak jako máte tohle v hlavě. Nebo na hlavě. A když pracujete dost, tak jste ten vyvolený, který dokáže všechno. Pracovat přece se důležité, abyste neměli čas na blbosti. Se přesunout dolů k autobusu a na antrabáty, tak doufám, že se tam s váma se všema potkáme. A ještě jednou velký dík. Díky moc. Prostě vyhrál vaši. Ten nemůže, že máš něco.